Ahoj, já jsem Kačka, tohle je nový video, jo, už dlouho nebyly videa, protože, no, protože jsem neměla čas a nic mě nenapadalo, tak jsem tady myslela děti versus teenagery, doufám, že si to užijete. Ahoj. Úklid. Děti. Takže, Kačinko, úklid si tady ty pastelky na stolečku a já to po tobě stejně potom uklidím. Jasně, mami. Úklid, teenagery. Takže vyklidíš myčku, vypereš, uklidíš stůl, skříň, prádlo a postel. A když to nebude hotový, než se vrátím, tak uvidíš. Co? Teď to nemůžu stihnout. Já se z toho zblázním. Škola. Děti. Je, to už jsem konečně doma. Tak se podíváme, jestli máme nějaký úkol. Tady mám notísek. Dneska nemáme úkoly, tak já si půjdu hlát. Teenagery. Ty jo, konečně doma z těch škol. My máme zase Marianu úkolů, my ty vám se nechce dělat. Ach jo. Zeměpis. Čeština. A to se. Co dělají děti, když je nuda? Já se nudím. Tak já si budu malovat. Co dělá teenager, když je nuda? Já se nudím. Hele, přišla mi nová zpráva na Messengeru. Děti a jejich povinnosti. Tak, maminka mi řekla, že si mám uklidit jenom stoleček. To je jednoduchý. Teenageři a jejich povinnosti. Ach jo, já bych chtěla ven, ale máma řekla, vyklidím myčku. Ach jo, pračku, musím to prádlo ještě vyžehlit. To bude zase nuda. Děti a oblečení. Taky, já už mám hezký oblečení do školky. Já se zajíte tak těším, to mi budou holky závidět. No, když je dneska ten pátek, tak si vemu nějaký normální oblečení. Tak tohle je konec videa. Doufám, že se vám video líbilo. A tohle poslední video, ta část, tak to byl teenager na dítě. Dítě by se asi nebo teď šaty. No a já se s váma loučím a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.